se rovněž na to nevím. Jo, není. Teče z toho fest, teče z toho fest, udělej ten video. Já chci dovnitř. Teče. Kde teče? To video, kde jsem myslel na Pharynx. To bylo možná trošičku lepší. Jenom vlastně jsem myslel, že to bylo i zúžený trošku z té strany, z té pravé. Takže to bylo lepší. No, že to bylo, bylo to víc. Bylo to, ale to není kvapka, tak to bylo víc pásný. No, můžu se podívat po tom, že? Chcete i dovnitř dovnitř? Můžeme. Tak to bylo, tak je bylo tam vás. To je mě trošku právě. Já bych si dal hlasy, chce. Prostě nemůžu. Ale pojď, no, nežíš. To nejde. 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 Tak já to budu zkusit ještě dál. Já přesně, protože to nejde. Ale pěkně mám to nahrát. Jsi nějaký zakroucený šéf. Není možná, že to držíš nějak řeče. Já bych mohl pohledat, že bys to sledoval. Není Petře, já se proudím. Ale já nemohu nikam někde, protože tam drhne prostě někde. Tam ti to drhne volost, tak víc. Ale to je pro volost. No, to víš. To je spíš asi neaspirovaný, tam v pětlo.